A všichni, máme tady další video a dneska se podíváme na skandály Harryho Pottera. Upřímně je trošku zvláštní tady točit takhle jako normální videa o tom, co jsme měsíc prostě jeli spooky season, ale je to tady. A spíš nám tak jako začne blížit Vánoce, takže tak jako přemýšlím nad nějakou vánoční edicí. Každopádně dneska teda tady mám 4 skandály, které se budou týkat Harryho Pottera. Pokud se vám video bude líbit, tak já budu moc ráda za like, odběr, komentář, sdílení. Všechno tohle mému kanálu moc pomůže, já jsem mi obrovskou radost. Navíc pokud ještě neodobíráte, byste určitě měli, aby vám žádný další videa neunikly, taky si můžete tepnout zvoneček, aby vám chodilo upozornění pokaždé, když nový video vydám. A vrhneme se na samotný obsah tohoto videa. S prvním skandálem se přesuneme do července roku 2007 do Šanghaje, což bylo pár vlastně dní před tím, než měli vyjít Harry Potter a relikvie smrti. Tam se stalo něco takového podivného, protože právě asi 10 dní před oficiálním vydáním knihy J.K. Rowling vyšel Harry Potter a relikvie smrti v čínštině. Lidi z toho samozřejmě byli úplně hotoví, protože si mysleli, že ta knížka jim vyšla dřív. Ale byla to neautorizovaná verze, která s knížkou J.K. Rowling neměla absolutně nic společného. Postupně se přišlo na to, že tohle není jediná fake Harry Potter knížka, která na trhu je, ale že jich tam jsou prostě desítky. Podobné knížky existovaly v různých podobách, ať už tištěný, nebo prostě v PDF podobě, ať už v čínštině nebo angličtině, ať už to byly vlastně kopie skoro jedna ku jedný, nebo úplně nový epizody Harryho Pottera, který prostě s tím původním příběhem neměly skoro nic společného, až na třeba hlavní postavy, ale vlastně se tam odvíjely úplně nový příběhy Harryho Pottera, který ale J.K. Rowlingová nikdy nenapsala. Byly to knížky, které se daly koupit třeba v pouličních stáncích za zlomek ceny samozřejmě těch originálních děl, ale byly to knihy, které byly třeba i v čínských školních knihovnách a které si ty lidi normálně mohli půjčit a spousta z nich vlastně ani netušilo, že nejde o ten jako původní kánon, jo. So this is definitely unauthorized. It is Harry Potter and the Philosopher's Stone. It says so in English. It's bigger than the UK copy. And this is actually a really pretty book. It kind of looks like a comic book. It has, there's Dumbledore, Richard Harris's Dumbledore. And this one was actually in a library. It's got library stamps here. And a library card there. Kolikrát prostě tady toho novýho Harryho Pottera napsali nějaký začínající spisovatele, kteří si mysleli, že si tady tím nějak jako zvednou prodejnost, kterou si tím reálně zvedli, jo. Ale prostě víme, že tady to není úplně čistá hra. Jeden tady ten spisovatel, který mimo svůj jako spisovatelskou kariéru je manažerem v jedné textilní továrně, tak právě řekl, že svýmu synovi koupil všechny ty knížky od J.K. Rowlingové, které do té doby vyšly, a jeho syn nepřečetl a chtěl nějaký pokračování. A tak mu prostě jeho taťka napsal pokračování. Si říkal, že když už to jako napsal, takže to dá i lidem dalším, aby se to veřejně mohli přečíst. A obhajuje to tím, že prostě musel stávat brzo, aby to napsal, a psal to kolikrát do noci, a že prostě tím stojí spousta práce. Problém je v tom, že prostě vykradl svět J.K. Rowlingový. Výsledkem tady toho jeho snažení byl díl Harry Potter a zúčtování, což byla kniha asi o 250 tisíc slovech, a on ji teda umístil na čínský www.baidu.com, aby si ji tam mohli přečíst další lidi s tím, že teda hledá vydavatele. Tady ta knížka v poměrně krátké době získala asi 150 tisíc přečtení, což není vůbec jako zanedbatelný číslo, že jo? Ale jak jsem řekla, tak tady ten pán rozhodně nebyl jediný a vznikaly další a další verze Harryho Pottera a kolikrát ty názvy byly takový dost jako bizarní a ani to fanoušky netrklo. Vznikl třeba Harry Potter and Hiking Dragon, nebo Harry Potter and the Chinese Empire, nebo Harry Potter and the Young Heroes. Nikdo neví, kolik takových neautorizovaných titulů po Číně koluje. Problém je v tom, že v Číně v tady to moc nikdo problém nevidí. Třeba redaktor Braille Publishing House, který v roce 2002 vydali Harry Potter a čínská porcelánová panenka, jedním novinám na otázku, proč
udělali něco takového, řekli, že to bylo jednoduché, že prostě byla poptávka po dalších knížkách Harryho Pottera, že lidi milují Harryho Pottera a tak jim to prostě dali. Na tohle reagoval i redaktor nakladatelství Spisovatelů, který právě vyšetřil knižní pirátství. Ten řekl, že v Číně v roce 2001 mohlo být až kolem 30% knih nelegální, což znamená, že byly takhle nějak jako okopírovaný, protože samozřejmě J.K. Rowling má na Harryho Pottera ochrannou známku, prostě na ten název a na spoustu dalších věcí, takže si to nemůžete používat jen takhle, jako jak chcete. Je to prostě trestný a takhle to je i se spoustou dalších knížek. V Číně se s tím prostě nikdo moc hlavu neláme a když se něco líbí, tak si to udělají taky. Tenhle redaktor druhým dechem řekl, že cílem vlády není bojovat proti takovýmhle knížkám, že prostě mají na starosti jako důležitější a závažnější problémy spojený s četbou nebo prostě s těma knížkama, jako je třeba pornografie nebo protivládní knížky, protipolitické knížky. Falešný Harry Potter pro ně není taková priorita. Harry Potter je v této době už takový trošku kult. Tady to šílenství vzniklo už v době, kdy vycházely nové knížky, protože on se stal populární docela brzo. Pak prostě ty lidi čekali na ty další pokračování. A jedno takové malé šílenství se strhlo, než právě vyšel Harry Potter a princ dvojí krve. Protože Aaron Lambert, který mu bylo v té době 20 let a pracoval jako stráž v distribučním skladu, který právě připravoval asi 10 milionů výtisků na prodej, potom co teda bude to oficiální datum launche těch nových knížek. Ukradl dva výtisky Harryho Pottera a prince dvojí krve a chtěl je prodat deníkům The Sun a Daily Mirror za nějakých 30 a 50 tisíc liber. On si teda myslel, že s tady těma dvěma deníkama uzavřel dohodu, ale hnedka druhý den byl zatčen. Těsně před tím svým zatčením se ale Lambert teda setkal s reportérem The Sun, Johnem Eskylem, který plánoval předstírat, že teda uzavřeli nějakou tu dohodu a pak chtěl utíct s těma knihama. Ale když se teda jako zvedl a začal utíkat, tak Lambert vytáhl napodobeninu zbraně a několikrát po něm vystřelil, což samozřejmě Johna jako dost vyděsilo. Doputoval to teda až k soudu, protože i když jako celý tady to bylo takový dost šmečko, tak nemůžete po někom prostě jen tak vystřelit, i když to je nepravá zbraň, i když jako reálně tomu člověku nehrozí nebezpečí, jo. A žalobce, který potom právě toho Johna zastupoval, tak řekl, že John byl přesvědčený, že ta zbraň je pravá, myslel si, že ji na něj fakt použije, myslel si, že prostě je Johnův konec. Ozbrojená policie, která potom na místo dorazila, tak zatkla Lamberta s tím, že teda John řekl, že po něm tady ten týpek vystřelil. U soudu se teda potom Aaron přiznal k držení napodobeniny zbraně s cílem vyvolat strach. On byl teda potom puštěný na kauci, ale docela se to zavařil. On zavolal do Bloomsbury, což teda bylo nakladatelství, který vydávalo Harryho Pottera. Chtěli tam jako vydírat s tím, že zveřejní obsah té knihy, pokud mu nepošlou určitou finanční částku, nakladatelství se teda nechalo zvyklat a zase to oznámili na policii. A nakonec teda Aaron odešel od soudu se 4,5 roky vězení. Jeho právnička potom u soudu řekla, že Aaron se zabýval kulturistikou a asi rok a půl užíval steroidy, což výrazně teda pozměnilo jeho osobnost. Každopádně, když potom se Aaron dozvěděl ten rozsudek, prostě jenom přikývl a poděkoval. Ono asi jako co jiného máte dělat. Trošku takovej menší skandálek se strhl, i když vycházel Harry Potter a ohnivý pohár, protože dědici spisovatele Adriana Jacobse žalovali J.K. Rowling a právě nakladatelství Bloomsbury z plagiátorství. Tvrdili totiž, že J.K. Rowling okopírovala děj Harryho Pottera z Jacobsovy knížky Dobrodružství čaroděje Willyho. Tato knížka má celých 36 stran. Jediná podobnost mezi Harry Potterem a Dobrodružství čaroděje Willyho je, že existuje nějaká čarodějnická škola a existují nějaký čarodějnický šachy. Dobře, mohla si tady ten jako jeden detail půjčit, ale nemůžete kvůli tomu někoho zažalovat plagiátorství, protože to prostě není plagiátorství, že? Což teda uznal i soud a nakonec celou tuhle žalobu zamítl. Soudkyně k tomu přímo napsala, že kontrast mezi celkovým pojetím a pocitem z děl je tak ostrý, že jakýkoliv seriózní srovnání
srovnání těchto dvou děl je naprosto neuvěřitelný a srovnávat tyhle dvě knížky je absurdní a případ teda nakonec zamítla. Jsou tady ale fanoušci, který mají Harryho Pottera tak rádi, že právě oni kopírujou knihy J.K. Rowling. Tohle udělal i Steve Wonder Ark, který napsal doprovodnou encyklopedii ke knihám Harryho Pottera. Poprvé představil na takovém sjezdu fanoušků Harryho Pottera v Torontu. A měl u toho takovej jako proslov, který se ale zbytku fanoušků úplně nelíbil, protože tam mluvil o tom, jak je úžasný, kam Harryho Pottera oni jako fanoušci dovedli a že vlastně teďka přebírají takovou pomyslnou štafetu po J.K. Rowling, což prostě se jim nelíbilo z toho důvodu, že Harry Potter je J.K. Rowling. Oni si ho můžou číst, můžou vymýšlet nějaký jako další teorie, můžou tak jako pomyslně rozvíjet ten příběh, ale prostě veškerý to vlastnictví patří J.K. Rowling, jo. A o týhle jeho knížce se teda dozvěděla i samotná J.K. Rowling, který se to úplně nelíbilo a dala Steve'a k soudu za teda porušení autorských práv. Byl to teda veřejný soudní proces a celý to působilo celkem komicky, protože Steve se prý úplně prosebně díval na J.K. Rowling, která tam samozřejmě seděla a ona se tak jako na ní podívala a zavrtěla hlavou. Mně to jako přijde takový trošku vtipný, takový prostě úsměvný, nevím, jo. On jí potom řekl, že by si přál, aby se setkali jinak a věnoval jí takový poloviční úsměv, který ona ale neopětovala. Tohle ale taky nebyla první encyklopedie, kterou on napsal. Sám sebe považuje za velikého fanouška Star Treku a někdy v 80. letech právě napsal i encyklopedii Star Treku, která se jmenuje Kompletní encyklopedie první sezóny Star Treku Nová generace a prodalo se jí přesně 40 kusů. Na konci 90. let potom objevil právě ságu Harryho Pottera a úplně se do ní zažral podle svých slov. Každou knížku přečetl 40 až 50krát. Stal se tak trochu celebritou v takovém tom Harry Potter fandomu. Ale když ho teda potom J.K. Rowling zažalovala, tak spousta těch jeho přívrženců se od něj distancovala, dokonce jedna jeho kamarádka, se kterou jednu dobu nahrával podcast o Harry Potterovi, přišla k tomu soudu, ale stála teda na straně J.K. Rowling s tím, že tvrdila přesně to, co jsem vám jako na začátku říkala, že J.K. Rowling vlastně vymyslela tady ten svět a jiným tak jako dovolila si v něm hrát. Steve tady to úplně nepochopil. Sama tady ta jeho kamarádka psala knihu o Harry Potterovi, se kterou teda J.K. Rowling souhlasila, kterou ona podporovala a dokonce se u toho soudu setkali. A J.K. Rowling ji objala, což Steve popsal tak, že ho zasáhlo mnohem víc než vlastně celý to soudní řízení a že ho to ranilo mnohem víc než celý to soudní řízení. J.K. Rowling nakonec tady ten soud samozřejmě vyhrála, i když teda upravená verze té Steveovy knihy nakonec přece jenom vyšla. One and only lexicon, the Harry Potter encyclopedia. This is a book which took quite a long journey to get here. Tady to bude ode mě všechno, já doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak já budu muset dát za like a odběr, mějte se krásně a uvidíme se zase příště, ahoj.